a Russian Vladimir Beletsky mounting Rocketman in a mural standing. Vladimir Beletsky, dvakrát účastník finálu v hlavě šmiáku. Ze Šuroku, občan za vodou v Varšávě na trváře Veda, Vega Vedeckou kurzu, zaničaný dom v finálu Ligy Poháru. Kontrakt Šada, Rocketman, do Bavaka Sachanovecký po Rafael z matky po Kalypso. Oh, no, this is 63.19. Zamarło.